Vítám vás na dalším kroku na cestě z deprese, ve které vám nabídnu rituál čtyř světel, což je nástroj určený ke generování žádoucích stavů mysli neboli žádoucích emocí. Tenhle nástroj vznikl ve spolupráci s Hankou Borovskou. My jsme nezávisle na sobě současně každý sám pro sebe hledal nějaký nástroj ke generování. A když jsme si to pak řekli, tak jsme oba měli součástky, které když jsme složili, tak vznikl tenhle rituál. A já vám ho nabízím proto, abyste ho dělali, ne abyste o něm jenom přemýšleli. Jo. Napřed taková krátká lamentace. Lidi mnohem radši o věcech přemýšlí, než by je dělali. A v této scéně ezoterní, nebo prostě mezi mými diváky, panuje takové nereflektované přísloví. Zelená je teorie, ale šedivý je strom života. Lidi utíkají do té teorie, kde to je takový snadný od života, který je takový těžký. A tyhle nástroje jsou určený k tomu, aby se aplikovaly v životě. Jo? Já mám řadu videí, ve kterých nabízím nástroje, a ještě větší řadu videí, ve kterých nabízím jenom takový jako koncepty. A dlouhodobě se ukazuje, že ty videa s těmi koncepty mají vyšší sledovanost a vždycky, když uveřejním nějaké video s nějakým nástrojem, tak se mi odhlásí nějaký odběratele. A protože jsem teďka po sobě uveřejnil dvě videa, taková spíš jako s těmi nástroji, tak se mi jich teď odhlásilo fakt hodně. Jo, což není lamentace na vás, protože vy jste tady zůstali, že jo, vy jste ty hodný, který chtějí ty nástroje. Jo. Ty nástroje jsou to maso, který nabízím. Ty koncepty a hypotézy, to je ta omáčka. To omáčkou se člověk nevyživí, jo? Člověk se vyživí tím masem. A mojí úlohou je tudíž nabídnout vám ty kousky masa tak, aby byly pro vás lákavý, o co se teď pokusím. Jo? Nabídnu vám takový krásný kousíček propečeného masíčka, rituál čtyř světel, který slouží ke generování žádoucích stavů. Já ho teďka udělám s kratinkým vysvětlením, pak ho důkladně okecám a pak ho udělám na závěr ještě jednou. Jo? Takže rituál čtyř světel spočívá v tom, že člověk postupně vygeneruje ve svém srdci čtyři světla. První je stříbrné světlo vděčnosti, druhé je oranžové světlo pohodlí, třetí je zelené světlo bezpečí a čtvrté je zlaté světlo štěstí. Pozice ruky je takováhle, jako na ruku na prsa, a provedení je velmi jednoduché. Za každou z těch čtyř hodnot člověk třikrát nahlas poděkuje. Jo? Takže teďka s okecávkou představuju si, jak mi ze srdce do celého těla září stříbrné světlo vděčnosti a řeknu děkuji, děkuji, děkuji. Představím si, jak mi ze srdce září oranžové světlo pohodlí do celého těla. A řeknu děkuji, děkuji, děkuji. Představím si, jak mi ze srdce září do celého těla zelené světlo bezpečí. A řeknu děkuji, děkuji, děkuji. Představím si, jak mi ze srdce září do celého těla zlaté světlo štěstí a řeknu děkuji, děkuji, děkuji. Jo, to je celý. A teďka ta okecávka. Důkladná. Jo. Já často přirovnávám život k labirintu a jako naše procházení životem je procházení labirintem, o tom už jsem mluvil ve svých videích víckrát. A lidé často procházejí tím labirintem tak, že před něčím utíkají, že něco nechtějí, něčeho se štítí, prostě před něčím utíkají. Když člověk utíká labirintem před něčím, tak se vnitřně kouká dozadu a vůbec neví, kam běží. No, nebo vůbec uměrně tomu, jak moc se kouká dozadu, tak uměrně tomu málo kouká, kam běží. Jo. A mě se strašně osvědčilo a k tomu slouží tenhle rituál koukat se dopředu. To znamená vědět, za čím jdu. Jo. A jít za něčím, ne prchat před něčím. Protože jdu-li za něčím, tak mám vnitřní zrak upřený dopředu a koukám na cestu. Koukám, kam jdu. Jo. A
Jestliže v sobě, nebo úměrně tomu, jak v sobě vygenerujete tyto libé pocity vděčnosti, pohodlí, bezpečí a štěstí, tak si nazáříte tu světlu, tu cestu před sebou tímto světlem. Jo? A můžeme si představit, že tam jsou nějaký fosforeskující nějaký značky nebo nějaký prostě směrovky, jo? Který vy normálně taky vnímáte, ale nedbáte, protože vám připadají prostě, že jsou úplně k ničemu. Jo? Ale pokud na ně nasvítíte těmito světly, tak oni se rozzáří a stanou se srozumitelnějšími. To znamená, když vy dokážete ze sebe vyzařovat toto, vděčnost, pohodlí, bezpečí a štěstí, tak ty směrovky vás povedou lépe a vy budete příčetnější v průchodu labirintem. Jo? Jiná věc, která popisuje to též jiným způsobem, je prastaré magické přísloví, jak se do forem září, tak se formy oživují. Jo, vy jdete životem a něco ze sebe vyzařujete. Tak když člověk vyzařuje kvalitnější vyzařování, tak ty formy se oživují kvalitněji. Tento rituál se neměří. Neměří se na něm nic. Jo? Cílem je rozzářit to světlo tak intenzivně a ten prožitek zesílit tak, aby se vám to dostalo až do somatizace. To znamená, abyste to pocítili v těle. Proto je ta představa, že to září ze srdce a prozařuje to celé tělo. Jo? Takže když cítím stříbené světlo vděčnosti, tak prostě udělám všechno pro to, abych to nějak pocítil. Třeba mi přeběhne mráz po zádech nebo něco takového. Jo? Když vyzařuju oranžové světlo bezpečí, tak se snažím pocítit to v teda oranžové světlo pohodlí, tak se snažím pocítit to v těle, prostě pocítit nějaké pohodlí, jak umím. Jo? Když vyzařuju zelené světlo bezpečí, zase se snažím to somatizovat. To znamená pocítit to v těle. Jo? A když vyzařuju zlaté světlo štěstí, tak se snažím pocítit to štěstí v celém těle. Pokud nemáte s těma technikama zkušenosti, tak jakmile si dáte za úkol vyzářit stříbrné světlo vděčnosti, tak vás možná napadne, teď já mám tak hnusný život, že nemám vůbec důvod být za cokoliv vděčný. Jo? Já uznávám, že máte určitě tisíc důvodů k nevděku, ale vaším úkolem je teď v tomhle cvičení najít aspoň jeden důvod k vděčnosti. Aspoň jeden. Najít aspoň zárodky a ty zárodky podpořit a rozvinout. Jo? Rozvinout v sobě vděčnost z těch zárodků, který v sobě každý nějaký máme. Jo? Když chcete vyzářit oranžové světlo pohodlí, tak mnoho z vás má pocit, že prostě váš život je extrémně nepohodlný, že nic tam není žádný pohodlí, jo? Tak zase já uznávám, že máte tisíc důvodů k nepohodlí, ale tady máte za úkol najít aspoň nějaký jeden důvod k pohodlí. Něco pohodlné je cokoliv. Jo? Prostě najděte něco, co je pohodlné a rozviňte to a z toho zárodku rozviňte to pohodlí tak, abyste ho pocítili v celém těle. Jo? Když máte vyzářit zelené světlo bezpečí, tak já uznávám, že máte tisíc důvodů, proč se necítit bezpečně, že vás ohrožuje tohleto a támhleto. Vaším úkolem je najít aspoň jeden důvod k bezpečí, aspoň jeden jediný, jako zárodek bezpečí, rozvinout ho a rozzářit zeleným světlem tak, abyste to dostali do celého těla. Jo? A když máte za úkol pocítit zlaté světlo štěstí, tak já uznávám, že máte tisíc důvodů k neštěstí. Jo, ale zkuste prosím najít aspoň jeden důvod ke štěstí jako zárodek. Tohle je rozvíjení zárodku. Je potřeba, abyste našli nějaký zárodek štěstí v sobě. Něco, prostě něco nějaký aspoň drobonkej důvod ke štěstí a rozviňte ho a rozzařte ho zlatým světlem tak, aby se vám to aby se tím prozářilo celé vaše tělo. Jo? Tenhle nástroj je designovaný jako krizová intervence. To znamená, abyste ho cvičili, když je vám blbě. Jo? Aby vám zabral v takové situaci, tak je potřeba, abyste ho měli trochu nadrilovaný za podmínek, když je vám dobře. Jo? Protože když to neumíte, tak to v těch podmínkách, kdy vám je blbě, jako nebude nic platný. Já jsem tohle driloval na zubařském křesle. Jsem teďka chodil častěji k zubaři. Tam jsou proto dobrý podmínky, protože tam nemusím nic řešit. Jo? Tam akorát ležím, že jo? Je to takový trochu jako nepohodlný, když se mi ten zubař šťourá v puse.
tak po každý, když jsem byl teďka u zubaře, tak jsem trénoval rituál 4 světel a dal jsem si to jako bobříka, ale a normálně, prostě normálně, jako bez problémů. Jo. Takže mojí motivací je povzbudit vaší motivaci, abyste si to dali tak trochu jako bobříka. Jo. To znamená, pokusili se takhle fungovat v obtížných situacích. Jo? V situacích, kdy vám není dobře. Jo? Čím jako obtížnější situaci dokážete takhle, řekněme, přezářit vědomně na základě jenom svého záměru, tím roste vaše síla. Jo? A tím líp jste schopni orientovat se v životě a nechat se vést tím, co je pro vás důležité a co je hezké. Takže znova opakuju, nadrilujte to ve chvíli, kdy je vám dobře, abyste to mohli použít ve chvíli, kdy je vám blbě. Není to lehký. Není to zadarmo. Jo? Nic není lehký. Nic není zadarmo. Ale tohle je to maso, který já vám nabízím. A teď vám to maso nabídnu na závěr ještě jednou. Jo? Takže vám předvedu rituál 4 světel, tentokrát bez okecávky. A budu to dělat jak nejintenzivněji, co umím. Jo? Děkuji, děkuji, děkuji. Děkuji, děkuji, děkuji. Děkuji, děkuji, děkuji. Děkuji, děkuji, děkuji. Tak tohle byl ten kousek výživného masa. Tak já vám přeju dobrou chuť a k tomu samozřejmě jako vždycky hodně lásky ve všech podobách.